Jedeš do toho auta. Co blbne? Proč šlapeš na plyn, co? Tamhle si nakouřila auto. Cože? Co? To se ptám já, co chceš dělat teď. Já, trochu. Tak se zamysli na ti, co jsi zařadila. Ježiš, já jsem blbá, jsem měla ptá rozhodnout. Ne, stůj. Zase špatně. Co máš udělat, než se rozjedeš? Rozhlídnout se. No a? Jak jim dáš najevo, že se rozjíždíš? Blinker? To je otázka, nebo mi to říkáš? Ty říkám. No tak to neříkej a dělej. To zrcátko, že jo? Tak a jedeme. Tak, pojedeme doleva. Ty ostatní to chtějí vědět, kam jedeš. Jo, tak ať se to dozvědí dřív, jo? A ne až v poslední chvíli. Může být. Jedem. Šup, mrskáme. Koukni na čáry, nepřejížděj. Jedeme. Co ty ruce zase zamčený tady dole? Furt dokola, nekřížit ve spodku, zamkneš si ruce, nemůžeš reagovat, kravina. Vidím 30, ale už snížu tu rychlost, už snížu, máš 40, to je moc, zkracuje se ti vzdálenost a máš tam 40. Tak, co jsme si tam říkali, těch 150 metrů dopředu, jaký a dyť? Kolik jsi měla u cedule? 40. Kolik tam máš mít? 30. Co to znamená, že když tam bude policej s radarem, máš pokutu, když to bude při zkouškách, bez diskuze letíš. 150 metrů ti to povídám. Furt dokola, nic složitýho na tom není, nehledě na to, že ten budík máš před sebou s tou rychlostí, takže není nic lehčího, než se na něj dvakrát, třikrát v průběhu toho bržení podívat a zjistit, jestli to bržení je dostatečný. A když není, tak hold musím přidat na intenzivitě. Jenem, nezdržuj to. Zase boom, další kanál zbytečně. Koukat, když je díra, oběc, ne projec. 50-kilometrová rychlost, zbytečně moc, zpomaluj to dřív, ten kruháč je jasný, tak pojedeme posledním výjezdem z toho kruháče, jo? Už blikej, tak. Hezky sjíždíme. Ta práce toho volantu. Jsi vyhozená od zkoušky, už valí 60. Opět nehlídáš budík a zrychlíš. Musíš ten budík hlídat, ještě to nemáš tak natrénovaný, aby si rozeznala 60 od 50 jenom podle rychlosti toho, jak se ti míhají sloupy. Jo? Přijde křižovatka a na té křižovatce budeme odbočovat doprava. Pokračujeme dál po hlavní silnici. Máš 50 na jezdovku. Jsi moc rychlá furt. Ještě přibrzdi. Nepoušej tu. Teď pus brzdu. A už přidávej plyn a zmizíme v odsaču a zrychluji. Tak jsme v obci nebo mimo obec? Mimo. Kolik tady smíme? 90. To je otázka nebo odpověď? Tak furt přestaň na konci dávat ty otazníky, jo? Takže když to víme, můžeme zrychlit. Neříkám, že musíme letět 90, to v žádném případě, ale 70, 80 bychom tady na té rovině rozhodně vyvinout mohli. Jen tak, tak. Zase ostrý šípy, začni dobržovat. Na co čekáš? Proč máš vysokou nájezdovou rychlost? Všechny tyhle ty značky říkají, že ta zatáčka je zrádná a ostrá. Proto tam jsou, aby to toho šoféra prásklo do očí, aby to viděl, aby ho to nutilo zbrzdit. To samý. Proč teď nabíráš na rychlosti, když tam máš zpomalováka 30? Brzdi. Ještě. A povol brzdy. Tak. 20 a udělá to ještě takovouhle ránu, takže i těch 20 je ještě moc. I klidně bychom mohli pomalejš.
všechno děláš na posledních 3 metrech. Začni to dělat dřív, ať nemusíš dobržovat. Ty jedeš, pak začneš lehce brzdit a pak zjistíš, že je to málo na posledních 5 metrech, to dotahuješ. Je to blbost. Tak přebrzdi ze začátku trošičku víc a rozlož to. Jasný? Vidíš před sebou značku, jo? Kruhový objezdu. Tak jedeme na Kbely. Spočítej si, kolikátý je to výjezd, jo? A ten, ne, třetí, ten, co je přeštrtlej tam. No, ale to znamená, že se tam nesmí odbočit, ne, že tam není, jo? Tak tady znovu připomenutí, že do toho prvního výjezdu nesmíš, ale furt to je výjezd, jo? Takže je to třetí výjezd, přesně jak říkáš. Tak je odpočítej, nezapomeň na blinker. Sáro, měníš pozice toho volantu přes půl a přes 3/4 kola. Furt ti ty ruce hrozně lítají. Dodrž tuhle tu vzdálenost při tom přehmatávání. A uděláš to 2x doleva, 2x doprava, budeš zase na prostředku. Správně zrychlujem za křižovatku. No sláva. My už to snad dokonce začínáme chápat, tyjo. Co nám říká ta značka, co vidíme? V jaký vzdálenosti? 204. A už plyn a mizíme pryč. Správně. Jedem. Víc do brzdy. Zase to necháváš na poslední chvíli. Tak uvolni brzdu a plynule jí projej tu zatáčku a už můžeš přidávat plyn a jedeme. Tak už zase ne, protože tam vidíš co? Vypni blinker. Vypni blinker, spíš to, co svítí pod tím, by mě zajímalo asi v daném. No, takže ne stopku, ale červenou. Kdy platí stopka? No, kdy platí ta značka? Tak stop. Takže až nám padne zelená, my budeme stát na stopce? Ne, takže si musíš zastavit tady. Na zelenou? No, to je sporný hodně. Ne, to není vůbec sporný, protože je jasně daný, co má nadřazenost a jaká je postup. No, to značka, ne? Je nadřazená světelný signalizace, vážně? Přijde ti logicky, aby ti padla zelená, ty jsi měla povinnost dát. No. No takže tak bude asi v obráceně, že jo? Takže kdy platí ta stovka? Když je červená prostě. Ne, Sáro, když ten semafor nefunguje. Jo, takhle. Takže v momentě, kdy přestanou fungovat světla, tak se to řídí podle značek, aha, snad ne? Jo. Takže, to jsem četla v té učebnici. No, to je skvělý, že to čteš v té učebnici, tak je chce použít v té praxi. Jedem, nezdržuj to, šlápni na plyn a vyzmizíku, nezdržuj to. Proč zase letíme 50? Proč? Před tou zatáčkou. Nebo my jedeme rovně, nebo kam jedem? Tak, už s plynem a jedem. Blinker vypnout. Tady je to jasný, tady máš zase značku, takže zase je to jasný, kam jedeš, že jo. Podle dopravního značení doprava, takže blikám, že neblikám, je to Y-ková křižovatka, tak jak je to namalovaný. Blinker vypnu, tady co, tak šup, tak ho tam dám, pustím plyn, proč podsouváš tu ruku levou? A pojď už s plynem, protože ti to jde do kopce. No, ale my si budeme udržovat tohle rychlost. To je skvělý. A víš proč? To nevím, hlavně aby si zpomalila do toho zpomalovicího pravu. Nejspíš mi oznámí, že si vyjela ze zatáčky a viděla si červenou, tak to zdržuješ. Nebo? Ne, to bylo vypočítané. Tak vypočítaně pojedeme doleva. Ale máš tady zase stopku u semaforu, jo? A teď už prostě... Blinker doleva, říkám, doleva pojedem. Teďka už co, jako? S tou stopkou. Teď už vím, že platí, až nepůjdou světla. Já to vím. To je skvělý. Pak zaplať pámu za to, že to vím. Jsem tě takhle obohatil. Jo, to bez pochyby. Každá minuta stráveného času s tebou je pro mě bohatší. Já si taky říkám. A ty komisaři se mě taky takhle budou ptát. Ne, ty komisaři tě celý rok už sledují na videu, takže ty se nebudou ptát vůbec na nic. Včas to udělal, plynule jsme se šli, dobrý, ale jako, jak se dotknu 40, zase se chytím plynem a udržu hezky rychlost. Až přijedeme na křižovatku s hlavní silnicí, tak budeme odbočovat doleva, jo? Krásně. Co mám dělat? Jezd doleva. Jo,
Takže asi v první řadě všem řekni, kam chceš jet. Tak na levou stranu zastavit, ne? Nestrkej tam ten čumák, zjel asi strašně hluboko. Podívej se, kde máš čáru. Podívej se tady vpravo. No, to už mi došlo až později, že? No. Takže to úplně... Takže kdyby on přidal plyn na bůra nás, no, tak... No, pěkný. Zase, když jedu z vedlejší, koukám, když vidím auto, nečumím na něj a nenechám auto jet, ale začnu brzdit a zastavovat. Blinker, jedeš po hlavní doleva s blinkrem a jedem šu. A točíme vnitřní stranu zatáčky, podél čáry, pěkně kopíruje. Tak, na světelný křižovatce budeme odbočovat doleva. A kam jedem? Doleva. No tak šup, tak blinker, zrcátko, přesvědčím se, že tam ten prostor mám a najedu se na levou stranu. Zase, kouknu se do zrcátka proto, protože mě tam může švihat nějaká mašina nebo cokoliv. Prostě je to furt dokola to samý. Vybuduju si jenom návyk toho, že potom pak nebudu přemýšlet. Předej plyn a jedem. A pokaždý, když pak budu někam jeď, na co čekáme? Šup, máš zelenou, vypadni. Rozlíni se, ale jeď přitom. Jeď přitom. Tak, správně do pravýho pruhu. A už v tom pravým pruhu zůstaň, protože budeme odbočovat doprava na centrum, jo? Zrychlení, jdeme s plynem, už s plynem, zrychluji z té zatáčky, mám ji otevřenou, vidím tam, není na co čekat. Tak, kruháč opustíme druhým výjezdem. Co děláš za čárou? Co děláš za čárou? Kam to zase jedem? Jedeme z jednoho pruhu do dvou, tak si děláme výlet na levou stranu, co tam děláme, nejsme v Anglii. Blinker doprava, vypadni odsaď, šup a sjíždějí se zrcátkem zase, že jo? Furt dokola to samý, vždycky si to zkontroluji, vždycky. Blinker doleva, zrcátko, přesouváme se doleva a na světelný křižovatce budeme odbočovat doleva. Nesmyslně ostře stržený na svodidla. Svodidla a zpátky. Proč? Plynulej přejezd. Doleva jsem říkal, už tam přejíždějí. Odbočujeme, takže ten blinker tam mohl zůstat, že jo? Nebo tam pro jistotu znám znovu. Tak, vyjíždíme na kruháč, který opustíme třetím výjezdem, jo? Koukej po těch autech zpomalu, jeď si hledáš mezeru mezi nimi a jedem, šup, napoju se tam, pomalu, stačí. Včas blinker, ať vědí. Tak, a už si jíždíme. Tak to bude klikatý. Klikatý to bude. Mm-hmm. To máš pravdu, to bude. Věnuj se řízení. Muzika je podkres. Nemůžeš se na ní soustředit a unášet se na vlnách muziky. To tím ještě furt nedáváš. To je jenom tady proto, aby to bylo to trapný, hnusný ticho. Ale ne, že si začneš zpívat, jo? To ještě chvilku vydrží. Spíš by si měla všimnout, že si snížila rychlost o 10 km v hodině no, a už ty zbytečně. No, protože těma hnusnýma věcma, tak to jedeš celou dobu, ale... No a nebylo mi to komfortní, takže jsem... Komfortní ti to nebylo, v pořádku. Tak teď už vidí, že je tady rovina, tak komfortní je zrychlý, ať ty za náma můžou jet taky. Jo. Plynule s citem, žádná agresivita na ten rozjezd. Co ta paní u toho přechodu? No to se rozlížela a zjistila, že jedu. Jo? A proč jsi se nerozlížela ty? Nedošlo na ten přechod. No, byla na patě toho přechodu. Patě, no. Hele, přikázaný rovně, autobusy na hladějáky a jeden. To je úžasný, ale nebo vím, proč odvádíš pozornost od té paní. Spolíhám na to, že tam ten chodec ještě úplně není a reaguju na něj minimálně sundáním nohy z plynu. Jo, v takovýhle okamžik. Hele, mašina. Teďkon bude. Přestaň dělat blbosti. Jo, já už jsem, kde jsme. Jo. Jo. Co rozlídnout? Přestaň. Jsem se dívala. Tak toč hlavu, ať to ten komisař zádu vidí, jo? Jo. Ten sedí za mnou. Ten ti na oči nevidí. Na křižovatce půjdeme doleva. Komu budem dávat přednost? Zprava. Na světelný křižovatce budem dávat přednost zprava. No. Aha. Tak proč tady ty světla jsou teda potom? Tak komu? Kam odbočuješ? Tam, takže těm tam, nalevo. Ještě jednou. Komu budem dávat přednost, když odbočujeme doleva? No těm zleva, dcera. Ty, co mají červenou, myslíš? Nebo těm zprava, co budou mít červenou? Já to, že těm se jedu naproti. Jeď.
jeď, všichni odbočou, jeď, přidej plyn, jedem, všichni odbočou doleva, tak to nezdržu a jedeme s nima. Není komu dávat přednost, když odbočou doleva. Doleva, teď. Plus brzdu už navazuj, šup, jedeme a šup, točíme a jedem. Ohlídej si chodce, aby ti tam někdo nepřecházel a můžeme jet. Chodci jsou pryč. Přednost prava, ne? Bum, já jsem mrtvý a ty vyhozený od zkoušky. Jedeš do toho auta. Co blbne? Proč šlapeš na plyn, co? Tamhle si nakouřila auto. Vůbec nic, jenom si tamhle nakouřila auto. Kam tam jedu, Sáro, ty vole, tam ale kde tady vidíš přes ten sloupek, že máš nějaký odstup? Já nechci zpátečku. Jdu tam Dčko. Stož volám doleva. Tak my to završíme tu, dejme tomu nějakou přežitou jízdu bez větších průserů, završíme tím, že nakouří zaparkovaný auto. Pomaloučku budem se otáčet. Musíš najít víc naprava. Pomalu kolem toho fokuse, pojď ještě. A toč doprava, úplně pravej šup a plnej levej otáčej. Už plnej levej, ale rychlejš. Pomaloučku. Zase cpi ten kanál pod auto, najít si doprava, ať ho nepřejede šup, ještě doprava. Pomalejš, ať se tam vejdeš. Srovnávej to. Pomaloučku, ať netrefíš toho golfa. Trošku pomalejš, jsi tady moc blízko, natáhni se trošku doleva, pomalu ještě a už můžeš doprava brát. Šup, doprava, na pravou stranu a srovnej to. Srovnej to do roviny, srovnej to. Stoj. Tak. Ručku zatáhni. Tak, péčko. A vypni motor. Bože. Spojku pust. Celá ta jízda, dejme tomu, nějakým způsobem, bez větších nějakých zásadních průserů, ale křižovatka v Běchovicích, vjezd na červenou, ztráta vůbec kontroly semaforu, jedeš s tím, že hlídáš jenom protisměr, budíš. Nějakým způsobem jsme to přežili. V té druhé polovině nějaká zásadní chyba velká tam nebyla, ale co předvedeš na posledních 5 minutách? Tyvo? Tamhle přijedeš na světelnou křižovatku, kde se zastavíš, a budeš dávat přednost prava a přednost těm, co budou stát na červenou. A jako poslední řekneš jako přednost protijedoucích vozidel a pak řekneš, já už to chápu po 3 minutách, ty vole, tak já nevím, co tady furt řešíme dokola na těch křižovatkách. Jako proč takováhle banalita ještě trvá takovou dobu? Kříž, jednoduchý kříž, žádná složitá křižovatka X nějakých příjezdů. Klasický kříž, červená. My odbočujeme doleva. A 3minutový přemýšlení, to prostě nejde. Prostě podívám se na křižovatku, odbočuju doleva, automaticky, jasný, komu prvním křížím směr, na tomu protisměru, ne? Tak jako o čem bych měl přemýšlet, odbočuju doleva, to, co jde proti mně, musím zastavit a nechat přejet, ne? A tady ten výsledek jako na konci do toho auta zaparkovaného, proč? Proč ta jízda musela být zakončená takovouhle opičánou na posledních jako 5 minutách? Co? Jako to už si vypustila mozek, řekla si, hele, vidím autoškolu, tak teď už neřídím, ono se tam to auto dostane samo, nebo jako proč? Jedu suženým prostorem, nejsem si jistý, tak si zastavím, přesvědčím se, jedu opatrně, pomalučku, ne, že držím plyn a čekám, až se ozve rána. To, co mě potěšilo, je to, že ses dneska nenechala moc nachytat na těch značkách, takže v rámci toho docela dobrý, no. Ještě moc přemýšlíš před každou křižovatkou. Dneska tady ten výsledek na tý poslední a ve Kbelích otázka, že jo, zásadní. Máš tam stopku, tak co? No tak budu stát. To jsou všechny věci, než to pustím z té pusy, že mi to v té hlavě musí proběhnout. Furt dokola to samý. Křižovatky. Kresli si je.
Nakresli si křižovatku klidně doma s někým, ať je z toho někdo zkouší. Ten reakční čas prostě musíš zkrátit. A ne testovat. Stojím. No, přednost prava. Ne, jo. Tak pojedu asi ty z toho leva. Taky ne, jo. Tak já se zkusím zamyslet. Já budu mít zelenou, ty v protisměru budou mít zelenou. Bum. Tak aha, tak já budu dávat přednost proti ruce. Jasný? Jo. Prostě na vyřešení té křižovatky máš 3 vteřiny. Víc nepotřebuješ. Kouknu, rozhodnu. Je tam značení dopravní? Není. Podle pravidla pravý ruky. Jsou tam značky? V pořádku. Zkontroluji hlavní vedlejší silnice. Je tam semafor? Nemám co kontrolovat. Dávám, jedu na zelenou, v případě, že odbočuju doleva, samozřejmě musím pouštět. Zrovna tak můžu mít zelenou já, a zrovna tak může mít zelenou tramvaj, která bude odbočovat doprava, bude mě křížit, jo. Takže i to musím kontrolovat, protože by ta tramvaj měla přednost. Samozřejmě takhle debilní křižovatka by neměla moc význam, takže by se to stát nemělo, aby jsme měli my zelenou význam na té křižovatce v našem směru a do toho tramvaj, která by nás křižovala. Ale teoreticky, kdyby k tomu došlo, tak to tramvaj má přednost a musí z té křižovatky odjet první. Jasný? A tohle to u Makovicí musí běžet. A ne, že se tam přijedu, rozlídnu se, bádám nad nesmyslama a v momentě, kdy mi padne zelená, tak začnu řešit. To už je pozdě. Prostě přijíždím ke křižovatce a dřív, než už zastavím, tak už si tu křižovatku zčeknu, prohlídnu a rozmyslím se, co vůbec kam jako budu dělat. Jasný? Jo. Tak jo, tak padej a uvidíme se příště. Jo? Tak jo. Jak se to ukončuje? Co? Čau.